Čau, já jsem Nosmek, já vás vítám u dalšího videa na mém kanále. Ano, a dneska já tady máme opět EU 4 a dneska musíme konečně udělat nějaký ten push, protože, jo, my prostě upozornění, to by bylo asi dobrý na začátek videa, a protože ztrácíme, ano, je to tak, ztrácíme, jsme 120 česká, ale už jsou tady daleko, daleko větší levely a dneska by to chtělo pushnout to aspoň o 10 levelů vejš. Máme na to určitě, můžeme dneska zdolat až 6 podzemí, což je hodně, takže uvidíme, jestli to dneska dáme, máme, asi na toho posledního, na toho šestého máme procento šanci už teď, takže to je dobrý, s tím, že dáme ještě kopec levelu, ještě se vylepšíme a získáme třeba i nějaký item, uvidíme, takže doufám, že dneska se povede udělat co největší level, budu moc rád, když na to video vidíte like, taky budu moc rád za odběr, je nás tady už 1650, což je paráda, děkuji moc, moc si to vážím a nade mnou můžete vidět můj creator code, který můžete použít při nákupu houbiček, vlastně můžete tak vyjádřit podporu tohoto kanálu, já budu moc rád, neříkám to jen tak, říkám to v každém videu, ale je to opravdu pro mě důležitý, takže vás to něco stojí a pokud teda byste chtěli, tak určitě mě tím můžete podpořit. Tak jo, jdeme na to, na prvního máme docela velkou šanci a to asi 7%, takže tam by mohl padnout, doufejme, že rychle, doufám v to, nechtěl bych úplně dotovat, úplně nějaký sponsoring, že bych mu dával, ne, musíme vyklikat co nejrychleji. Nechci to entrovat, ale takže uvidíme, no už by měl být dole jako. No teda, dobře, uvidíme. Kostý bojovník zatím nechce padnout. Je dole, padá. 128. O 130 si můžeme otevřít tornádu, který bych trošku chtěl vyhoubovat, abychom získali třeba nějaký goldy. Teď jsme dostali docela pěkný goldíky, jako 70 tisíc, za to se i trošku vylepšíme. To je paráda. Na další podzemí jsou 4% a doufám, že to padne třeba rychlejc. Může se to stát, že jo? Co by ne? Bylo by to fajn? Sílu máme větší, jak on. HPček by to chtěl mít asi trošku víc. Ale mělo by to stačit. Tak uvidíme. Tohle musíme dát, abychom dali tu 130. No. Pome. Paráda, 129. OK. Dobře, takže 130 ještě nemáme, ale to nevadí. My si hlavně pak najdeme novou zbraň, ale máme jen 2 hodiny na přeskaky. Což je málo, ale určitě bych to chtěl nějak udělat přes hospodu. Takže když tak protočíme čar obchod a nazbíráme si nějaký hodiny. Dnešní budget je tak do 600 hub, bych to viděl. Elík na sílu nebudeme potřebovat, ale budeme potřebovat možná na výdrž, kdyby nám náhodou padnul. Ale primárně chci vidět takhle hodiny. Na výdrž klidně vezmu a můžu kouknout možná i po itemech. Tohle by se hodilo už lepší, určitě, ten náhrdelník. No tak uvidíme. Náhrdelník, ten už bude padat docela pěkný, podle mě. Ani jeden nej za goldy, OK. Náhrdelníky tady moc nevidím. Výdrž nebo brát teď, nepotřebujeme. Zbytečně. Tak máme 3 hodiny. To by asi mělo stačit na to, abychom doklikali level 130, si myslím. No i když. Když tady budeme brát tyhle krátký questy, tak, no, tak určitě budeme ještě potřebovat. Protože tohle to nedáme. Chce to nějaký další quest, 10-minutový, paráda. Zásadně beru krátký questy, abych si získal co nejvíc ovoce, ale teď to potřebujeme trošku pušnout. Takže ještě tady dáme pár hub. Ideální by bylo, kdyby nám padlo těch 10 hodin. Epic! O 40 je nejlepší, to je škoda, že to... Jo, 10 hodin, paráda. Škoda, že to nemá socket, jinak by to bylo úplně že free. Takhle se mi to úplně nechce dávat, no ale... Možná, že si ho koupíme, ale nevím ještě. Ještě úplně bych to nepotvrzoval. To vážně, kolik, ještě tak málo, dobře, prodáme. Mám tady docela připraveno hodně gameů na pomocníky. A ty by bylo fajn už taky trošku řešit. A dáme poslední quest, který by nám už měl dát tu 130. Ano, je to tam paráda, krása, takže máme tornádo, jo, super, tak jo. Tak trošku zkusíme na XP z tornáda, schválně kolik to bude dávat, 65 tisíc, OK. Doufejme, že sundáme co nejvíc podzemek takhle na free, tohle už nebude na free,
Taky ne. No, tak už to asi nebude nic na free, koukám. Ale goldíky z toho budou a to je důležitý. Uvidíme, kam se dostaneme. Myslím si, že se můžeme dostat poměrně vysoko. Ten level bychom z toho, no to nevím, jestli z toho nafarmíme level, za stolik to nedává. No, uvidíme. Určitě všechno budeme prodávat, protože z toho je hodně goldů a to se nevyplatí rozbírat. Uvidíme, kam se můžeme dostat, podle třeba na 30. patro se určitě dostaneme. A bylo by škoda to nevyklikat teď, abychom z toho měli ty goldy. Paráda. No, škoda, že už není ten garantovaný Epic 110. podlaží. To jsem byl hodně překvapený třeba na EU3. Ale bohužel tomu tak je teď, no. Trilkující ptáček už tam dělá problémy, dobře. Ty mágové teď s tím berserkem už nejsou žádný lážu plážu, jako tomu vždycky bylo. Nemám místo, ok. Pohodě, prodáme. Už máme 500 000, ok, to je dobrý. Do kotla hezky, paráda. Je co v aréně? Chtělo by to... Aha, já jsem z těch nabídků dneska. Aha, bomba, pecka. No tak to bude, tak to zase bude pomalej rozjezd. To zase bude pomalej rozjezd arény. Ty ježiš, já jsem dřevák, ok. Tak to není vůbec dobrý. Tohle ještě musí padnout. Paráda, 131. Stornáda, tak to je krásný. No abychom, my bychom tady měli postupně něco řešit. Jestli budeme tady něco měnit. Možná bychom mohli tohle fakt koupit, no. Jako je to docela do statu, no. Ale budeme do toho muset udělat soket. To už je 40 hub. No, kokos. Uvidíme, no. Možná tady je něco novýho, ne? No, když ani ne, no. Já nevím, co teď jako tak vylepšit úplně. Ty staty můžu hodně vylepšit trochu. Tady dáme trošku tu výdrž. Tak, ať máme aspoň 2 miliony 100 životů. Tak a trošku ještě tu sílu zbraň, určitě budeme muset najít domů. Ale ještě bych třeba jenom podzemku chtěl zdolat. Uvidíme, jaká je šance na podzemí. Když to bylo aspoň 2%, tak to budeme klikat a pak, když tak najdeme zbraň. A když to nebudou 2%, tak nevím. 2,86, to je v pohodě, si myslím. A na další je 2,66 a 1,84. Takže to je úplně v pohodě i teď. Tak tu zbraň asi teď dělat nebudem. I když možná, kdybychom našli zbraň, tak by se ty podzemka... OK, na první dobrou, paráda. 133, krása, krása, no tak jo. Tak to už jsme dneska udělali pár levlíků. A člověk tady zkusil zlý netopír, paráda, dole. Jako teď už tyto nádoby budou dávat docela pěkný XP. Tak se vylepšíme. Zkusíme ještě to podzemí. Pak když tak už bychom vyměnili tu zbraň. Tak, panter. Pantera ještě bychom měli dát, ale do žrouta taky, tak uvidíme. Na Pantera máme asi 2,5%, takže uvidíme, jak se bude dařit. Protože zase tu zbraň by bylo dobrý hledat na co nejvyšším levelu, no. Ale jak tak na to koukám, tak ho zatím úplně nezdoláváme, úplně, že jednoduše. Paráda, padlo brnění. Brnění mám zrovna asi jeden z nej, to je možná můj nejlepší pick, ale vypadlo se soketem. 160, ok, to je velice příjemný. To je pěkný. Metrosexuál, ok. Dobře. To je fajn. Asi zahuby, tak paráda. Krásně. A můžeme to vylepšit čtyřikrát. Bomba úplná. No tak to je boost, ale. Tak teď ta zbraně, ale. No jako o 36 koukám, že už padá lepší. Tak to je jako, že o hodně. Tak to jo. Tak to budeme muset najít. Tak pozor. Na sílu nejlépe. O 40, ty kokos, to je hodně. O 38. To není dobrý. Na sílu nejlépe, na sílu. A nebo možná i... A nevím, na výdrž asi ne. Na výdrž bych to neviděl úplně. Co rukavice, ty máme dobrý boty. Boty už by taky možná stály za swap. Jo, ale já nebudu mít goldy, takže já možná budu ještě vyklikám pár tornád. Tak, paráda. Ty boty zatím koupím. A ještě tak to nějak vymyslím. Asi bych je nandal. Ale nám hrozně klesne pak kritický zásah. No. A to je blbá zbraň. Kolik dáme do zbraně, to by mě zajímalo, ty jo. Ježiši. No prostě nepadne. Nějaká použitelná prostě se soketem.
Naštěstí. Nic. Na obratnost, ok. Ještě jsem neviděl zbraně na sílu. Na obratnost zase. OK. Zase na obratnost. Toto možná už bychom to později sundali za ty houby, co jsme tady dali do zbrojiny. Jako. To vážně. Prostě padají úplně všechny staty, jen to, co my potřebujeme, nepadá. Pak padne takhle špatná ještě na výdrž. Obratnost, bomba. Zabeklině zbraň, která by byla výdrž a síla, ale to snad padne ještě jakože míň než vůbec jako to, co chci. Ale to už není normální, jako 50 hubná zbraň. No, tvé, ale socket zase dělat do obyč zbraně. No, jako ono by to, ono to možná vyjde levnější, protože třeba 25 hub tady dáme. Ty kokos, no. Tak pokračujeme. No, jakože, já nevím. To se jako myslím, chci dělat zbraň do basic, socket do basic zbraně. Alebo nám prostě nepadne. To je fakt výsměch tohle. Musím se tomu smát. To je škoda, že tam není výdr s tím. Ne. Takže těch 25 už jsem utratil pomalu zase. Samozřejmě. A tohle je lepší. Aspoň. Tohle můžu vzít. Já už to tam udělám prostě. Na tu kašlu. Tohle prostě. To je konec. Jako. Teď to vezmu aspoň za ty suroviny. A tak. A máme to takhle momentálně. A ty boty by bylo dobré ještě vyměnit, protože teď nám klesla docela hodně výdrž. A to je dobrý. Takže to dáme takhle. Tak, klesl nám i docela kritický zásah. Ale zase se nám zbyl brutálně damage. Že hodně. A... Nebo doufám, že hodně. Já nevím ani popravdě, kolik jsme měli damage už předtím. Ale temný jezdec tady by ještě třeba mohl padnout. A dát nějaký goldy. Jo. Bratr v chlastu taky prostě musí padnout. No tak. No tak, paráda. Pecka, takže goldy máme, krásně. Lepší životy taky. A jdem se podívat, jaká je šance teď. A když tak to zkusíme. A to bude tak všechno, co dneska dáme. Ale dáme poměrně docela hodně levelů. Docela jsem spokojený dneska. Tak, Berserk. Ukáž. 5%. Krásně. A za ním. 0,08. Tak to je ono. Tak to asi úplně nejenom. A tak těch 5% musí do těch 18 upadnout. Co? Jako chtěl jsem dneska budget do 600, takže by to možná i šlo. No, co? Ta zbraň byla velká čára přes rozpočet, jsme za ní dali tak třeba 80 podle mě. Klidně to někdo spočítejte v komentáři. A už jdeme teda přes 600 a 5% na lidožrouta funguje, paráda, krásně, a tady se teda sekneme. A jako stouhy plus ještě z nějakých pár tornád bych třeba tu 138 dneska mohl dát. Což by nebylo zas tak špatný. No. A to je tak všechno, co dneska dáme, no. Takže ve finále, kolik jsme byli na začátku? 126. 126, takže 11 levelů push. Tu co a pohodě. Zase trošku nás to posune, aspoň. Zkusíme ještě tady na pár tornád. Jsou tady mágové, takže to bude trošku problém. A zase nemají tolik životu ještě, takže by teoreticky... Teoreticky. Ten Berk s těma mágama teď jako zápasí docela. Já mám hlavně vysoký rozptyl na zbraní, takže já můžu kolikrát dát prostě malou zbraní. Malou ránu. Pojď, je dole. Krása. Luka musíme dát. Paráda. Otec lží. To by taky měl ještě padnout. No. Jo, to možná tu 138 dáme. Stačí nám dát jedno tornádo teď.
Pojď. Pojď, pojď, pojď. Pojď si. Jedno to nátko. Je to lučišník, to musíš dát. Jo, 138. Tak jo, tak 12 levelů dneska. Paráda, úplná. Jo, sice s tatama jsme se zase nějak moc neposunuli, podle mě. I když trošku aspoň. Aspoň trochu, no. Tak jo, mějte se krásně, doufám, že se vám video líbilo, budu se těšit další videa a zatím čus, haha.